Dobrý den, jsme u dalšího dílu Laura a její odpovědi. Podíváme se, co nám píšete a my jsme moc rádi, že nám píšete. Milan, 42 let, nám napsal: někdy prostě s manželkou selžu. Snažím se jí to vysvětlit, ale ona říká, že jsou to jen hloupé výmluvy. Poradíte mi? Milane, myslím, že každou chvíli někdo selže, že neexistuje jediný muž, který by nikdy neselhal. Dokonce podle výzkumů se říká, že procenta selhání většinou kopírují věk, což znamená, že ve 20 letech je to zhruba 20% a v tvých letech je to zhruba 40%. Takže nejsi v tom sám. A že to muži špatně nesou a vymýšlejí různé výmluvy, tak ve své ordinaci už jsem slyšela ledasco. Slyšela jsem, že muži se vymlouvají na to, že jim zemřela teta, nebo že se vymlouvají na to, že nechtějí ublížit a nechtějí pokračovat vlastně v tom sexu, protože ta žena je příliš mladá, nebo nechtějí ten dlouhodobý vztah, nebo třeba proto, že jsou po nemoci, ve stresu a tak dále. Dokonce i u plzáka se doporučovalo, jak na to reagovat. A ten doporučoval, aby žena řekla: nebudeme v tom pokračovat, oceňuju tvoji snahu, anebo půjdeme si pustit nějaký film. Takže zábava byla vždycky, ale dnešní doba umožňuje všem mužům erekci přímo na přání. Takže pokud tě to skutečně trápí, zajdi si za lékařem, nech si předepsat léky, které ti pomohou k erekci takové, o které bude žena jenom říkat: o, veliký. Další otázka je od Moniky. Monice je 37 let. Můj partner mě podvedl a opustil. Byla jsem úplně bez sebe. Už nikdy to nechci zažít. Co mám ve svém životě udělat jinak? Moniko, opuštění je vždy obrovský stres, protože člověk prožívá ponížení. Prožívá srovnání, pokud náhodou vás opustil kvůli jiné ženě. Většinou dojde k velkému poklesu sebevědomí a proto to tak bolí. Ale ta bolest postupně odeznívá. První fáze je nejtěžší, ta trvá zhruba 3 měsíce, protože v té první fázi jako máte chuť mu zavolat, máte na něj strašný vztek a pak zase znovu chcete mu napsat a chcete mu dokázat, že vy jste lepší. A vlastně nemůžete si pomoct a musíte na to pořád myslet. Ale čas všecko léčí a po těch 3 měsících už na to budete moc myslet, jenom když vy budete chtít. Ale to neznamená, že na to dokážete úplně zapomenout. A proto je nejlepší vždycky si dát nějaký čas jenom pro sebe, pracovat na tom, aby si člověk uvědomil svoji hodnotu a zvážit také to, co může udělat pro to, aby si vybral toho správného partnera a jakého toho správného partnera vlastně chci, abych příště měla větší štěstí. A ne nadarmo se říká, že láska může srdce naplnit, může ho ale také zlomit a zároveň zlomené srdce může i vyléčit. Takže se máš na co těšit. Poslední otázka je od Jakuba. Jakubovi je 22. Dobrý den, Lauro. Rád bych se zeptal, jaké jsou druhy lásky? Myslím, že je to skvělá otázka pro umělou inteligenci. Co nám na to řekne? Láska je složitý a mnohostranný jev, který může mít různé formy a projevy. Existuje mnoho různých druhů lásky, které mohou zahrnovat. Romantická láska, přátelská láska, rodinná láska, sebeláska, platonická láska, soucitná láska, erotická láska. Tyto různé druhy lásky mohou vzájemně souviset a mohou být kombinovány v různých proporcích, v různých vztazích a životních situacích. Každý člověk může prožívat a vyjadřovat lásku různými způsoby a tyto formy lásky mohou mít vliv na naše vztahy a životní uspokojení. Umělá inteligence má určitě pravdu, tomu není co dodat, nebo možná to, že nejčastější je partnerská láska, potom láska k dítěti, pak láska ke členu rodiny a teprve potom láska k jinému člověku. Také romantická láska je nejintenzivnější a člověk je při ní nejvíc šťastný. A postupem času, když se přeměňuje na tu pravou lásku, tak klesá ta její intenzita i ten prožitek. Ale to neznamená, že láska není láska.
A protože Jakub nám napsal brzo na začátku týdne, tak já jsem si k tomu našla ještě citát od Shakespeara z Romea a Julie, kde právě Shakespeare říká, co je to láska. Láska je uslintaný idiot, který s vyplazeným jazykem poskakuje po světě jak šašek a jenom kouká, do jakého otvoru by honem vlezlo to jeho touhou poblázněné žezlo. Tak to máme s láskou. Takže jsme se dostali zase k závěru, poeticky, za Shakespearem. Doufám, že budete zase psát. E-mail vidíte a my se těšíme na vaše otázky. Ahoj, naschledanou.